Dobrý den. Dobrý večer. Propocená, splihlá jako slepice holokrčka. Se neurážím, no. 20 let naspátek u babičky ve Světnici. Totalitě, bylo to zakázaný. A řeknu vám na vaše otázky. K zubaři chodím jednou za půl roku. A je. To jsem se bála. Jak často na prohlídku chodit k vám? Vy máte dobrý... nemáte nic? V to našich peřinkách má... A zaplať pán Bůh! A prosím vás, prej se doma mazlím i tady s těma stvůrkama. To jde život dál. A bude to sykaná s broskvemi na kari s trochou piva. A je. To jsem se bála. Jednu feferonku červenou. Tady vidím velký špatný. Můžu se pomazlit. A to není normální. S těmi to fešáky. Dáme to do trouby na 45 minut. Nebylo nám dobře, jak takový stroje neexistovaly? Ano. Slušnej kluk to byl. Ano. A já, mně je to líto. Mně to je líto, protože jsem cigánka. Ano. Tohle to není normální, tohle to lidi, tohle to, všechno se to bouří.